Já už jsem roztuchaný. Ale tak to je... Už je večer, vej. Je, ty. Což nechci, žádá. Pomalu začíná stoupat. A nebo? Ne, pohodě. Každá strana Je to stojí. A tebe to vyjde na 70. ano. Ještě vedle. Je, to máš... Jako jeden. Ale já jsem schopný ještě koupit babu. Jo. Jako fakt. To nám může nakoupit babu. To jsou tehýnka. Žalíky. Ale Kusy neobligujte se. ne, to jsou... Nemá často. Ne, to se nedělá ani. To já nic nedělám. To určitě ne. Ale neudělám to tak, to oni si. Jirko. Tak ti se dokážu opít, ale já jsem zase rumluvil. No, víš, co děláš. On tě řekl si, no. A. Můžu to je. Hej! Co je, mor? No, kuste to. Ale já tam jednoho daného, to byl vaše kuchař. No to není moc pravda. Já to nedělám. Já to taky nedělám za často. No. To je? Já mu neudělám. To máš na synovici do bytku. A kdo To tam byl, tady. To tam byl. To tam byl. No, jsi pochtal. Vypadá něco jiného. No, to je pouze tak líně. Co to robí? To bylo. No, a já ho mám rád. Opil jsem se, ale on má ten charakter. A on má charakter. Ale já to tady zaplatím. Já začal fotbal, ty jo. Co mám fotbálek, ale. To už máš druhou minutu. Jau! Teď má jednou ruku a ty Ty zemřeš, vole. že oba. Tak dobrý, ale už fakt jdem. Ale my už